Ochotná nahlášená Lenka Kozá. Nástup, připraví se Kousaný. Činka upravená. Činka upravená, mapiáš kousaný, mám se to ne. Činka upravená. Provinite za na loktu.
pokusuje. Dobrý. Patrik Přikylo, základní pokus. Josefa Kováče z Horní Suché. Připraví se Kováč Viktor z Romany. Tentokrát je pokus platný, 25 kg na činku, 4 zápasy, 4 zápasy, Zadovi Tajdová, Matišová, Čistec, Jakulík. Gajdová. Gajdová. Stále nejde. Jede, Gajdová. Váro. To už nestíhne. To už nestíhne. Jede, 5 sekund. Už nechoď. To už nestíhne. Jede, Váro, hoven. To už nemusí. Tak, bojí. Základní pokus se nezdařil. 25 necháme pro Emily Babišovou. Připraví se Křístek. Základní pokus Babišové je dobrý.
25 dostává pro Viktora Čístka a jeho zahrází pokus a připravuje se Jakubí. Čístek nástup. Činka upravena, Jakubí nástup, připraví se Kováč Josef. Jakubí, Daniel, prošel čas. Bohužel, pokud se nezdařil. 25 zůstává pro Josefa Kováče z Horní Suché. Kováč Josef. Činka upravená, Jakubí nástup. Tentokrát je pouze platný.
Takže máme 26 kg na činku a Tomáš Viktor, Lota Srotava, běží čas. Připraví se Kováč Josef. Thank you.
Zase posun zůstává pro druhý pokus Vejnové Vary. A na třetí pokus Jakubíka Babišové Křístka. Čínka upravená, Vajdová nástup. Babišová zvyšuje na 31 kg, ale 28 zůstává pro Viktora Křístka. Křístek nástup, připraví se sled Křístka. Tentokrát je pokus dobrý. 30 kg na čínku musí nakládat 30. Pro základní pokus na Šimanského vyskola. Připravuje se rozkrat. Šimanský zvyšuje na 32. Takže 30 zůstává pro Robina Rusňáka z Horní Suché. Rusňák je jiný čas.
pani Serezi. Yeah.
alebo nikoho sa nesnažil. 5-4 zústáva pre našimanského alebo druhý pokus a pripravuje sa rezy. Činka upravená, šimanský nástup. Druhý pokus je podelaný. 34 ustává po třetí pokus na mezi ohory suché a na 35 se připravuje koliáž. Čínka napřed. Goliáš nás vyšlo na 38 stojáva, ale 35 kg máme pre Jana Šimanského, takže nakladači 36 kg, 36 kg pro přední pokus Jana Šimanského. 36 je na Šimce, Šimanský nástup, připraví se Goliáš. Čas běží Janu Šimanskému, Goliáš se připravuje. Bohužel, třetí pokus se nezdařil. 38 kg na 38 pro západní pokus Kristiána Goliáše. Činka upravena, 38 kg Kristián Goliáš. Připravuje se kudera na 43. Západní pokus Goliáše je dobrý. Druhý pokus se půjde pokryt. 40 kg na činku prostě na pláče. Pro druhý pokus Kristiána Goliáše a budeme měřit 2 minuty. Takže 41, prosím na kláče 41 pro druhý pokus Kristiána Goliáše. Máme 41 kg na čince a měříme 2 minuty. Připravuje se kudera Nikola na 43.
pokus Kristiána Jovace je dobrý. 42 kg pro třetí pokus Vojáče. Bohužel třetí pokus se zdařil. 44 kg ročníku pro západní pokus Martina Švarce.
čas beží, budeme robiť dosahy.